Jel jsem do Singapuru, abych promluvil na festivalu buddhistických filmů. Jako obvykle mluvím bez přípravy a tak jsem si vzpomněl na jednu věc z dávné doby v Thajsku, asi před 37 lety, když jsem tam byl mnichem. Kdo si mi tehdy ukázal thajské noviny a i když jsem thajsky moc neuměl, komiksy jsem četl stejně rád jako dnes. Všiml jsem si v novinách komiksu, jehož hlavní postavou byl supermnich. Asi tak 36 až 37 let zpátky. Supermnich byl něco jako Superman nebo podobní superhrdinové. Uměl levitovat, pochopitelně, vždyť to byl supermnich. Létal vzduchem, ale měl taky další schopnosti. Zabránil srážce vlaků, zachránil letadlo od havárie, zachraňoval lidi od řádění nejrůznějších zloduchů. Na rozdíl od moderních hrdinů, jako je Superman a jemu podobní, ti to buď záporáky zabijí, nebo je pošlou do chládku na doživotí. Supermnich jim vyložil 5 buddhistických slibů a z padouchů se najednou stali velmi dobří lidé. Vstoupili do sanghy a stali se mnichy. To je mnohem hezčí konec a šlo to bez násilí, protože superhrdinové někdy užívají až přes příliš násilí. Zde ale byla namísto násilí využita k řešení světových problémů moudrost a soucit. To je opravdu skvělý nápad. Takže jak jsem se zmínil, listoval jsem v novinách a časopisech a už jako dítě četl komiksy o superhrdinech, jako byl Batman, Green Lantern, Flash a jim podobní. Točí se o nich tolik filmů. Po festivalu buddhistických filmů jsem přišel na to, že by měli natočit nový film, opravdu buddhistický film o supermnichovi. Víte, že občas chrlím takové nápady a může se vám zdát, že jen marním čas, ale když se účastníte takových setkání, potkáte čas od času někoho zajímavého. Na konci mé přednášky se postavila nějaká paní z obecenstva a řekla: můj bývalý manžel pracuje pro Stevena Spielberga v DreamWorks. Ještě dnes mu pošlu e-mail s vašimi nápady. Takže pokud během 1-2 let uvidíte v kinech film Supermnich od DreamWorks podle námětu Ajana Brahma, budete vědět, odkud to mají. Byla by to skvělá věc, protože obvykle superhrdinové záporáky nakonec vytrestají. Stejně jako v běžném světě, když někdo udělá něco špatně, potrestáme ho za to. Když uděláte něco špatně, musíte dostat trest. Určitě to všichni znáte. Psychologové, psychiatři a terapeuti z toho pak mají pěkný biznis. Ale tady teď máme jinou možnost, jak se s tím vypořádat. Jinou možnost, jak se vypořádat s teroristy. Máme tady záporáky, ale když je potrestáme a zavřeme do vězení, vyřeší to náš problém? Musím přiznat, že jsem byl velmi pyšný na našeho prezidenta Denise Shepherda, který po atentátu a usmrcení Usámy bin Ládina napsal do místních novin, že to možná nebyl úplně nejlepší nápad. Lidé se mě na to ptají, když cestují po světě. V Kuala Lumpur se mě před pár dny ptali, co si jako buddhistický mnich myslíte o zabití Usámy bin Ládina. Podle mého názoru žádné zabíjení moc dobroty nenadělá. Tímto se nám pouze sděluje, že existuje-li někdo, z koho máme velký strach, kdo nám dělá problémy, prostě jej zabijeme, abychom se zbavili vlastního utrpení. Řeknete si, že je to jen terorista, jeden člověk, který už nebude dál zabíjet. Ale jaké tím vlastně přidáváme poselství? Všem lidem tím říkáme, že násilí je správná cesta k řešení problémů. Pak samozřejmě vidíme násilí v domácnostech, v manželství. Můj muž je skoro jako Usáma bin Ládin, tak se chová ke mně i k ostatním. Všichni víme, že v naší společnosti je příliš mnoho násilí. Proč to násilí máme?
Protože si myslíme, že si to ten dotyčný zaslouží, že jej dohnala spravedlnost. Proto je v naší společnosti zakořeněna tato strašná věc, jakou je pomsta. Jedním z důvodů, proč jsem se v mládí stal buddhistou a měl jsem velkou starost o svět, ve kterém budu žít, bylo to, že jsem nesnášel násilí. Možná proto, že moji rodiče zažili druhou světovou válku. Když moje maminka byla mladá, vedle jejich domu k sousedům spadla bomba. Byly to řadové domy, podobné jako řadové domy ve východním Perthu, které mají společnou zeď. Někdy slyšíte se hádat sousedy. Slyšíte, když zapnou rádio, protože vás dělí jen jedna zeď. Takže když během druhé světové války spadla bomba z nepřátelského letadla na vedlejší dům, bylo to doslova hned vedle. Ten dům i se sousedy byl rozmetán na kusy. Maminka měla veliké štěstí, měla jen pořezané ruce od skla. V domě se pochopitelně již nedalo bydlet, ale ona přežila. Toto byla její nejbližší zkušenost s válkou. Všichni lidé, kteří zažili takové násilí, si nesli své jizvy. Možná ne ty viditelné, jako moje maminka, ale emoční jizvy. Možná právě proto jsem si už jako mladý myslel, že musí existovat jiná cesta než násilí, trest a odplata. Proto když jsem poznal Buddhovo učení bez násilí, naplněné odpuštěním, uvědomil jsem si, že toto je jiná možnost, jiná cesta. A to jsem přijal. Nejde jen o mezinárodní vztahy, o tom teď hovořit nechci. Také ve filmu uvidíte supermnicha, který lidi nezabíjí a netrestá, ale postaví se jim čelem a ukazuje, že je jiná cesta, jak se s těmito věcmi v životě vypořádat. V dnešní přednášce se ale chci věnovat zejména tomu, jak tyto metody využít ohledně násilí, které bylo spácháno na vás, nebo které jste naopak spáchali v minulosti vy. Každý z nás má totiž svou minulost a někdy není moc příjemná. Možná jste v minulosti zažili zneužívání. Někdo třeba byl v mládí zneužíván sexuálně nebo fyzicky. Co s tím můžeme dělat? Buddhismus je jedna z mála tradic, která neoslavuje pomstu a činí velký rozdíl mezi ideou spravedlnosti a odplaty. Proto se mi tato cesta velmi líbila. Sám jsem si ji vybral a učil jí i druhé lidi, kterým pomohla zacelit jejich rány. Tak co tedy můžeme udělat se složitými problémy, kterými jsme prošli? Naše společnost si myslí, že vše musíme vynést na světlo, vyřešit, dosáhnout spravedlnosti a pachatele potrestat. Pokud to neučiníme, pachatel to udělá znovu někomu jinému. Mně tohle nedává smysl. Podle mě má daleko větší smysl řídit se Buddhovou naukou, jednoduchým učením, které je velmi dobře známé. Jak praví jeden citát, ublížil mi, zneužil mě, podvedl mě. Člověk, který takto přemýšlí, nenávisti se nikdy nezbaví. Je to přímo z Dhammapády. I když mi ublížil, i když mě zneužila nebo mě podvedli, pokud chováte takové myšlenky, pokud se jich držíte, nenávist a bolest vás nikdy neopustí. Buddha proto jasně řekl, ne, zanechte těchto myšlenek, nechte je být. Už je to minulost, skončilo to. Pro mě to bylo skvělé si uvědomit, že všechno to bolest z minulosti můžete vzít a nechat ji odplynout. Nemusíte ji vláčet sebou. Říkám to na mnoha konferencích, kterých se účastní spousta psychologů, tak, jak to učím i tady. Je to velmi silný argument, sofistikovaný, špičkový. Přestaňme se hrabat v minulosti, ve vzpomínkách, prožívat vše znovu a znovu. Místo toho najdeme způsob, jak to všechno definitivně utnout. To tvrdil i Buddha.
Tato myšlenka ukazuje, že před 2600 lety, kdy se Buddha stal podle naší tradice osvíceným, neexistoval žádný jiný člověk, žádné náboženství nebo někdo, kdo by tak dokonale chápal lidskou mysl a vůbec připustil, že je to možné. Myslím, že je třeba oprávněně říci, že psychologie započala s buddhismem. Pochopení toho, jak se účinně vypořádat s bolestmi a problémy z naší minulosti. To byl ten počátek a to mě inspirovalo. Ale jak to lze pro Pána udělat? Je to vůbec možné? Rád během svých přednášek vyprávím skutečné příběhy, abych dal těmto myšlenkám pevnou půdu, protože víte, jak to je. Někdy může přednáška znít příliš teoreticky a lidé pak říkají, to je všechno moc hezké, zní to inspirativně, ale podívejte, my musíme žít v reálném světě. Jak to sakra funguje? Proto vyprávím osobní příběhy. Já jsem měl velmi dobré dětství, takže svůj příběh vyprávět nemůžu, ale moc rád vyprávím příběh mého tatínka. Už jsem to říkal, ale je to silný příběh. Můj otec se narodil v Liverpoolu, krátce po první světové válce. Vyrůstal v letech, kterým se říkalo období deprese. Dnes se tomu říká globální finanční krize, ale to není nic proti tomu, co se dělo dříve, kdy lidé doopravdy hladověli. Jídla bylo málo a měli jste velké štěstí, pokud jste vůbec měli práci. Můj tatínek mi o tom období vyprávěl, i můj dědeček. Neexistovaly žádné sociální dávky, žádná záchranná síť. Lidé i umírali. Neměli kde bydlet, měli hlad. A děti, které si pořídili ještě za dobrých časů, najednou nebyly peníze, aby se o ně mohli rodiče postarat. Bylo to opravdu velmi těžké a můj otec, který v tom období vyrůstal, mi vyprávěl o svém otci, mém dědečkovi. Dědeček práci měl, byl instalatérem. Instalatéra vždycky někdo potřebuje, ale když dostal výplatu, život byl velmi depresivní, bez vidiny nějaké budoucnosti, bez nějaké naděje. Kdyby měl s babičkou sexuální poměr, bylo by z toho další dítě, další osoba do domu, kterou by bylo třeba živit, další břemeno. Antikoncepce tehdy nebyla. Jeho život byl o tom, že chodil do práce a pak do hospody. Skoro každý večer přišel domů opilý. Můj tatínek říkal, že jakmile slyšel svého otce, mého dědečka, že přichází domů, rychle se schoval, aby mu nepřišel do cesty. Protože jeho otec by sundal opasek a zmrskal kterékoliv dítě, které by mu přišlo do cesty, a pak by se vyřádil na tátově matce, která neměla kam uniknout. Opravdu příšerné, hrubé domácí násilí od opilého muže bez jakékoliv naděje. Takto mi otec popisoval svou výchovu. Proto mi také trvalo mnoho let, než jsem to z něj dostal. Jako syn jsem se ho často ptal, jací byli tví rodiče, nebo co jsi tehdy dělal. Zajímaly mě moje kořeny a to byl ten důvod, proč mu trvalo tolik let, než mi pověděl o svém mládí. Pamatuji si, jak mi říkal, že mnohokrát dostal opaskem pro nic za nic, zcela bezdůvodně, prostě proto, že jeho opilý otec neměl vůbec žádnou naději. Řekl mi, že učinil předsevzetí. Kdykoliv se mu opasek zarýval do masa, si připomínal, jednou i já budu mít děti. Pokud někdy budu mít děti, nikdy se k nim nebudu takto chovat. Všechno to přežil a po mnoha letech potkal moji maminku a já byl ze 2 dětí, které spolu měli a táta byl tím nejmírnějším mužem. I když jsem zlobil, nikdy mě neuhodil. Tehdy jsem nechápal proč. S odstupem času jsem to pochopil, protože se tak rozhodl. Věděl, jak moc to bolí, nejen po fyzické, ale i emocionální stránce a uvědomil si, že takhle se děti nevychovávají. Myslím si, že z dlouhodobého hlediska jsem dopadl docela dobře. Takového jsem měl tátu. Nechtěl na mě ani na bratrovi páchat násilí,
Bratr je o pár let starší než já, velice dobrý muž, je už v důchodu. Přestože táta zažil zneužívání, těžké zneužívání, nikdy toto násilí neprováděl na svých dětech. Nepřenesl to do další generace. Proč? Protože byl svědkem zneužívání. Byl si vědom toho, jak moc to bolí. A měl dostatek moudrosti a soucitu, že si řekl ne, toto nikdy nikomu dělat nebudu. Takže když zažijeme zneužívání, když nám někdo ublíží, nemohli bychom to zkusit stejně? Tak moc to zraňuje a způsobuje tolik bolesti. Ničí důvěru v někoho, koho jsem miloval. Jak mi může tak ubližovat? Jak se z toho poučit? Namísto, abychom se dožadovali spravedlnosti, on ublížil mi, tak já budu ubližovat zase někomu dalšímu, raději řekněme ne. Toto nikdy nikomu dělat nebudu. Vím, jaké to je, jak moc to bolí. Nikdy to nikomu dělat nebudu. To, co se tím ukazuje, je běžná věc, kterou jsem pochopil z buddhismu. Bolest si přiznáme, odpustíme a nebudeme nic oplácet. Nýbrž poučíme se z toho. Takto se učíme a rosteme. Ve výsledku se z nás stanou daleko, daleko lepší lidé. Můj tatínek chápal, co je láska a ke mně jí choval. Naučil mě, jak mít rád, i když měl tak pochmurnou minulost. To, co mi řekl, mi ukázalo, že praktikoval Buddhovo učení. Ublížili mi, zneužili mě, podvedli mě, mluvím o tatínkově otci, ale moje zlá vůle nic nevyřeší. Má zloba se nezhojí tím, že na to budu stále myslet. Takže to nechal být, aby násilí nepřenášel na mě. Tímto způsobem se vyrovnáváme s bolestí z naší minulosti. V první řadě je nutno ji přijmout, nic neskrývat ani nepopírat. Upřímnost a pravda je první část jakékoliv opravdové duchovní cesty. Nejde věřit v něco, co je založeno pouze na představách, snech a nepravdivých věcech. To je to, čeho jsem si nejvíce na buddhismu vážil. Pravda je ceněna více, než mít pravdu, pokud mi rozumíte. Protože někdy někdo říká, já jsem vůdce, jsem šéf a vím to lépe než ostatní, pravdu mám já. Někdy to autority cítí tak, že mají právo stát pravdě v cestě. Pravda nemá nic společného s tím, že pravdu mám já. Pravda je vlastně o tom, naučit se neustále hledat dál. Ale jakmile si někdo myslí, že má pravdu, dál už nehledá. Takže hledání pravdy je nekonečný proces. Mít pravdu je dogma, kdy už dále nezkoumáte, nic neprověřujete a nic se neučíte. Jakmile někdo má pravdu, zkoumání je u konce. Ale pravda je něco, čeho nikdy nedosáhneme ve smyslu, že bychom měli vždy pravdu. Ten, kdo stále hledá dál, vždy najde něco dalšího a pochopí víc. O tom je pravda. Když si myslíme, že máme pravdu, získáme jediné, dogma. S pravdou však můžeme vždy hledat o kousíček hlouběji. Něco nového nalezneme, něco nového se naučíme. Protože jsem si vždycky uvědomoval, že je nutno věci přijmout, zkoumat a zjistit, co se děje a nic neskrývat. Popírání nemá s buddhismem nic společného. Vše přijímáme poctivě a s upřímností. Čtvrtý slib o poctivosti není jen o tom, že nelžeme druhým, nelžeme ani sami sobě. Jsme k sobě poctiví, k tomu, jací jsme, co nejlépe to jde. A zkoumáme stále hlouběji. Přijetí je ten první krok. Během jedné z mých přednášek, téma přednášek většinou vybírají posluchači, mám to raději. Za prvé to pro mě jinak není taková výzva, spíše opakuji to, co už jsem kdysi přednášel, a za druhé, když mluvíte o něčem, co zajímá jen vás, nenavážete s lidmi takový kontakt. V Malajsii mě požádali, abych promluvil o tématu, o kterém jsem předtím neuvažoval, protože jsem netušil, co mají na mysli. O muhibách.
Takže hned po příletu do Kuala Lumpur jsem musel 3 hodiny přednášet o muhibách. První věc, která mě napadla, byla, co to kruci je muhibah? Byl to malajský pojem pro harmonii a souznění různých komunit v Malajsii. Jsou tam 4 velké komunity. Malajci, Číňané, Indové a zbytek, což jsou hlavně domorodci. Samozřejmě je tam i pár lidí ze západu a z jiných komunit. Pokud jste někdy sledovali malajskou politiku, i zde v naší buddhistické společnosti je pár lidí, kteří vyrůstali v Malajsii nebo tam mají své příbuzné, pak víte, že mezi těmito 4 komunitami panuje velké napětí, které čas od času vybuchne. Dostal jsem dotaz, jak by šlo tyto 4 komunity propojit, aby žili v o trochu větší harmonii. První věc, kterou jsem tam řekl, byla, buďte upřímní a přiznejte si, proč nemáte ty druhé rádi. Nechal jsem je napsat na papír důvody, proč nemají rádi nejprve Malajce, pak Indy a nakonec Číňany, kterých tam byla většina. A proč také nemají rádi sami sebe. Jinými slovy, upřímně si přiznat vlastní nedostatky a slabá místa. Pochopitelně tu metodu znáte. A nyní napište věci, které se vám na ostatních komunitách líbí. Čeho si vážíte na Malajcích, čeho si vážíte na Indech. Víte, čeho si na Indech opravdu vážím? Myslím tím v Malajsii. Můj bože, dělají vynikající čaj. Jejich indický čaj, takový ten silný se spoustou kondenzovaného mléka, to zbožňuju. Takže oni napsali všechno, co se jim na nich líbilo. Co tím vlastně dělali? Byli upřímní, ale také hodnotili vyváženě. A samozřejmě právě tato vyváženost vůči jinému společenství je způsob, jak se můžeme vypořádat s naší minulostí, vidět ji vyváženě, podobně jako můj otec. Můj dědeček jej sice byl, ale zároveň ho živil, vychovával a ochraňoval. Byla tu i ta druhá strana. Vidět druhou stranu příběhu, nejen tu bolest, ale i tu příjemnou část minulosti, je jedním z nejdůležitějších nástrojů, jak ji nechat odeznít. Ublížil mi, zneužil mě, podvedl mě. Pokud v sobě chováte takové myšlenky, zloba a hněv, pocit viny, bolest a trauma vás pak nikdy neopustí. Jak to tady pustit z hlavy? Přijmout pravdu, přistupovat k ní upřímně, ale současně vidět i druhou stranu příběhu. Ten člověk na mě byl hodný, staral se o mě, pečoval o mě, i když mě někdy byl. Pak se dokážeme od toho oprostit. Trauma odezní, jelikož si uvědomíme, že nechat to být stojí za to. Lidé se mě často ptají, jak pro Boha můžete odpustit někomu, jako je Usáma bin Ládin? Kdybyste byl jedním z těch, kteří přišli o své nejbližší při útoku na budovy dvojčat nebo jinde během 11. září. Představte si, že by tam byla vaše matka nebo vaše dítě a zemřeli by. Přitom šli jen do práce, nic neudělali. Neangažovali se v politice, nebyli to muslimové, křesťané nebo něco podobného. Byli to prostě obyčejní lidé, kteří šli jednou ráno do práce a byli zabiti kvůli tomu zatracenému Usámovi bin Ládinovi. Někdy chápu, proč lidé takovou smrt oslavují. Prostě nevidí širší souvislosti. Chtějí se pomstít, neumí odpustit. Myslím, že víte, jaké to je. Pro tyto lidi to ale smrtí Usámy bin Ládina nekončí. Chtějí zabít všechny. Všimli jste si někdy, že spravedlností ve formě pomsty věc nikdy nekončí? Ta věc se tím nikdy nevyřeší. V srdci toho, kdo to utrpení zažil, stále přetrvává. Kdyby třeba zabili vaše dítě a našli vraha, i kdyby ho popravili, vaše bolest tím neskončí. Bude to stále. Spravedlnosti bylo učiněno zadost a já mohu v klidu dál žít. Ne, nemůžete, protože tohle nefunguje. Druhou možností je jiný způsob, cesta odpuštění. Lidé se mě často ptají, jak pro Boha můžete odpustit někomu, kdo vám tolik ublížil.
zničil vám život a o všechno vás připravil. Druhý způsob je být upřímný, mnohem upřímnější než kdykoliv dřív a vidět v tom člověku i jeho lepší stránku. Vidět i tu hezkou stránku někoho, jako je Usáma. O tom se bohužel v novinách nedočtete. Bylo by skvělé, byla by to skutečná výzva, kdyby někdo popsal všechny úžasné, krásné věci, které Usáma bin Ládin ve svém životě udělal. Jeho laskavost a lásku, kterou věnoval svým dětem nebo jiným lidem. Jsem si jistý, že i toto v něm bylo, jako je to v každém člověku. Je to pro nás těžké vidět, protože jsme v zajetí stereotypů. Soudíme, aniž bychom měli dost informací. Jednou se rozhodneme, že ten člověk je špatný a nemá vůbec žádné kladné vlastnosti. Takový odsudek pak znamená, že odpustit mu není možné. Abychom mohli odpustit a posunout se dál, musíme vidět i něco krásného, úžasného, dobrého. Něco, čeho si na svém nepříteli můžeme vážit. Jakmile uděláme tento krok, a to je ta nejtěžší část, zbytek už bývá snadný. Uvědomíme si, že nebyl zas tak špatný člověk. Udělal sice strašné věci, neuvěřitelně strašné, ale bylo v něm i něco jiného, co by nás vůbec nenapadlo, že by mohlo existovat. Jakmile uvidíte tohle, budete schopni se přesto přenést. Jakmile spatříte lepší stránku člověka, který vám ublížil, podvedl vás nebo zneužil, pokud to v něm uvidíte, budete schopni mu odpustit. Když odpustíte, bolest z minulosti nezmizí, ale vy se od ní osvobodíte. Jinými slovy, můžete se z toho poučit, můžete na tom vyrůst, pochopíte, proč se takové věci dějí. Proč existoval člověk, který bezdůvodně byl mého otce? Proč existoval člověk, který si myslel, že vyhodit lidi do vzduchu pro nějakou dobrou věc stojí za to? Proč se stalo, že vás někdo podvedl? Proč vám byl partner nevěrný? Proč vás někdo opustil? Proč vás lidé obvinili z něčeho, co jste neudělali a zničili vám pověst? Proč to udělali? Jakmile ten důvod pochopíte, aha, teď už to vím, pak dokážete odpustit. Odpuštěním se můžete vysvobodit z minulosti. Nejde jen o odpuštění tomu, kdo ublížil vám, ale také o odpuštění sám sobě, protože obojí jde ruku v ruce. Lidé, kteří mají zlost na druhé, cítí vinu sami v sobě. Často to vidím. Malé děti za vámi přijdou a říkají, že jsou k ničemu, že jsou veskrze špatné. Takové děti jsou náchylné k sebevraždě. Zrovna jsem o nich s Denisem mluvil. Proč děti takhle pro Boha přemýšlejí? Opět tvrdím, že je to kvůli naší společnosti. Jedním z důvodů je to, že na spravedlnost se nahlíželo jako na odplatu. Druzí lidé jsou špatní, je třeba je zničit. Takže podíváte-li se na sebe a myslíte si, že jste špatní, chcete se zničit. To vytváří obrovské psychické utrpení. Myslím, že každý z vás měl možná někdy pocit, že je s ním něco špatně, že jste špatný člověk. Proč? Protože se mi stalo něco hrozného. Určitě jsem špatný, musím být opravdu hrozný. Proč se mi to stalo? A pochopitelně tento hněv, tato deprese směřovaná proti sobě se nazývá vina. Tyhle psychologické potíže jsou podle mě velmi hloupé. Vyčítat si něco, co člověk udělal. Proč to děláme? Zaprvé to nedává žádný smysl. Jsem racionální, byl jsem vědec. Někdy se člověk cítí provinile a říká si, co jsem to udělal, proč jsem to udělal, měl jsem to udělat jinak. Jenomže nevíte, jestli jste to mohli udělat jinak. Nevíte, co by se stalo, kdybyste udělali něco jiného, protože minulost je již historie a vy nevíte, co se mohlo stát. Takže to, co jste udělali, bylo asi dobré. Znovu připomenu známý příběh, který jsem vám vyprávěl asi před 6 týdny. Je to dobrý příběh pro ty, kteří ho ještě neslyšeli. Můžete jej využít v každodenním životě, vyřeší vám spoustu problémů. Je o králi, který se vydal na lov. Příběh jsem pojmenoval dobré nebo špatné, kdo ví. Je opravdu velmi silný. Král vyrazil na lov a během lovu si poranil prst.
Zavolal svého lékaře, který jej na lovu doprovázel a řekl mu, doktore, škrábl jsem se do prstu, můžete se mi na to prosím podívat? Doktor jej prohlédl a prst zalepil náplastí. Král se zeptal, bude to dobré, je to můj prst. Stejně jako byste se zeptali svého lékaře vy. Doktor ale odvětil, dobré nebo špatné, kdo ví. To je docela moudré, ne? Krále to ale moc nepotěšilo. Když se po lovu vrátil do paláce, prst už byl celý rudý. Byl zanícený. Král tedy znovu povolal doktora a řekl mu, doktore, podívejte se na ten prst, je to ještě horší. Doktor sundal náplast, ránu vyčistil, dal na prst mast a pořádně jej zavázal obvazem. Král se znovu zeptal, bude to v pořádku, bude to dobré? A doktor na to, dobré nebo špatné, kdo ví. Král měl trochu obavy, ale měl hodně práce a tak nechal toho hloupého doktora jít. Jenže o pár dní později se jeho prst natolik zhoršil, že mu ho doktor musel amputovat. Už byl infikovaný příliš. Pochopitelně, kdyby se to stalo vám, určitě byste takového doktora žalovali. Najeli byste si právníka, hnali byste to k soudu a požadovali nějaké odškodnění. Tenkrát se však žaloby nepodávaly, doktora prostě zavřeli v paláci do vězení. Král ho tam dovedl osobně a povídá mu, ty hlupáku, doktore, podívej se, co se mi stalo s prstem. To je to tvoje dobré nebo špatné, kdo ví. Jak se ti líbí ve vězení? A doktor králi odpověděl, ve vězení? Dobré nebo špatné, kdo ví? Blázen, doktor, ať si tam skníje. Nechali tedy doktora ve vězení. Za pár týdnů se králi ruka zahojila a on se vrátil ke své oblíbené zábavě k lovu. Tentokrát ale nedával pozor. Pronásledoval nějaké zvíře, oddělil se od zbytku své družiny a v lese se ztratil. Bloudil lesem sem a tam a zajeli ho divocí domorodci. Bylo to daleko od jeho panství. Nevěděli, že je král, prostě ho zajali. Shodou okolností právě slavili svůj posvátný den. Odvedli krále ke knězi a chtěli jej obětovat bohům jako lidskou oběť. Krále svázeli, zatímco kněz blábolil své modlitby a ostatní u toho tancovali. Už vytahovali obětní nůž a chystali se krále podříznout. V poslední chvíli, v poslední vteřině si kněz všiml, že králi chybí prst a zvolal. Zastavte to. Oběť pro naše bohy musí být dokonalá. Tento dokonalý není, chybí mu prst. Pusťte ho. Tím, že králi chyběl prst, nebyl dost dokonalý a nemohl být obětován. Král byl osvobozen a náhle si uvědomil, ten doktor, to je ale moudrý člověk. Přišel jsem o prst a myslel si, že je to špatné, ale vlastně to bylo dobré. Kdybych totiž měl všech 10 prstů, byl bych už mrtvý. Vrátil se do paláce, šel rovnou do vězení za doktorem, odemkl dveře cely a řekl mu, jsi volný, omlouvám se, netušil jsem, že máš pravdu. Vyprávěl pak doktorovi, co se mu přihodilo. Ještě, že jsem přišel o prst, jinak bych tu dneska nebyl, byl bych mrtvý, obětovali by mě. Pak jej přepadly výčitky svědomí. Cítil hroznou vinu za to, co doktorovi provedl. Žádal jej o odpuštění a řekl mu, je mi to strašně líto, prosím, odpusťte mi, udělal jsem špatnou věc, uvrhl jsem vás do vězení. Načež doktor odvětil, jak to myslíte, špatnou věc? Bylo dobře, že jsem byl ve vězení a hned vám řeknu proč. Kdybyste mě nezavřel, jel bych s vámi na lov. Chytili by mě taky, ale já mám prsty všechny. Tak to je nádherný příběh, už jsem vám jej vyprávěl. Ale je to pravda, ne? Dobré nebo špatné, kdo ví? To, co se vám stalo v minulosti, co jste udělali, kvůli čemu máte hněv nebo výčitky, už se stalo, tak proč se trápit? Poněvadž si myslíte, že to bylo špatné. Jste-li však moudří a chápete ten příběh, budete vědět, že je jedno, co jste udělali. Dobré nebo špatné, kdo ví? Co by se bývalo stalo, kdybyste zvolili jinou cestu? Co mohlo být, kdyby vás nepodvedli? Co mohlo být, kdyby se mé přítelkyni nezalíbil jiný kluk?
To bylo velmi zlé, byla to moje holka, ale řekla mi, že se jí líbí jiný kluk. Bylo to špatné? Tehdy jsem si myslel, že bylo, ale teď vím, že to bylo dobré. Utekl jsem tomu tak, bylo to ofous. Teď jsem mohl být po třetí ženatý, mít děti, hypotéku a pořádný bolehlav. Místo toho jsem mnich a jsem volný. Takže kdybych tu holku někdy potkal, řekl bych jí díky moc za ty kopačky. Takže když se kvůli něčemu zlobíte a myslíte si, že vám někdo ublížil, že vás zneužil nebo podvedl, toto je nádherný způsob, jak se na to dívat. Dobré nebo špatné, kdo ví. Kdyby nebylo té bolesti, možná bych nebyl tím, kým jsem dnes. Tolik bych se toho nenaučil, tolik bych nedospěl, neměl bych možnost tak dokonale pochopit život, protože moudří lidé ti neplují životem jen tak, se stříbrnou lžičkou v puse a s velkou zábavou. Moudrost se rodí právě v bolestech života, v těžkých chvílích, v problémech. Tehdy se stáváme moudrými. A to je to nejúžasnější, naučit se odpouštět a bezpodmínečně milovat. Takže veškerá bolest, kterou jste v minulosti prožili, všechny těžkosti, všechna traumata jsou vlastně hnojivem, ze kterého vyrůstají věci jako soucit a pravá láska. Buddha to přirovnával k nádherným bílým lotosům, které jsou v Indii a v buddhismu považovány za nejčistší a nejkrásnější květiny. Říkal, rostou v bahně, na dně řeky nebo rybníka, ve špinavém bahně, a čím víc to bahno páchne, tím krásnější vůni ten lotos má. Některé výhonky nepřežijí. Uvíznou v bahně, stejně jako mnoho lidí uvízne v minulosti a ve své bolesti a neumí hnojivo využít. Lotos roste, proroste kalnou vodou až na povrch a pak skrze hladinu na sluneční světlo. To je krásné přirovnání. Před 26 stoletími učil buddhismus o tom, jak vyrůst ze špíny, s prominutím ze sraček a stát se nádherným, vonavým bílým lotosem. Všechny se rodí v hnoji a bahně prožité bolesti. Najednou uvidíte, že to, co se vám stalo, má svou hodnotu. Když tu hodnotu objevíme, pochopíme smysl. Dostaneme odpověď na největší otázku, kterou si klade většina lidí, když se jim něco strašného přihodí. Proč zrovna já? Proč se mi to stalo? Proč jsem přišel o své dítě? Proč spáchalo sebevraždu? Proč jsem přišel o práci? Proč mi to můj manžel dělá? Právě to proč působí největší bolest a utrpení. Teď už tu odpověď znáte. Proč tu teď zvoní mobil? Teď už odpověď znáte. Protože tohle mobily dělají, jsou k tomu určené. Ale můžete je vypnout. Kolik je tu lidí? Podle zákona pravděpodobnosti zazvonil tentokrát mobil někomu jinému, příští týden jste na řadě vy. Stydíte se, když uděláte takovou chybu? Nestyďte se, to se přece stává. Takže se netrestejte a nic si nevyčítejte, jako spousta jiných lidí, když udělají chybu. Lidé se cítí trapně, týrají se a jen se dál utápějí ve vině. Ale asi to tak mělo být. Takže vám děkuji, že jste mi to dnes udělali. Stejně jako děkuji své přítelkyni za to, že mi dala kopačky. Děkuji vašemu šéfovi, že vás podvedl, protože pokud byste byli za vodou, neměli byste dost utrpení, problémů a zklamání na to, abyste sem přišli. Většina z vás sem nepřišla, protože se tu dobře bavíte, ale protože jste byli zoufalí. Takže ať už to byl kdokoliv, kdo vás do zoufalství přivedl, způsobil vám trauma, donutil vás přijít sem, běžte za ním a řekněte mu děkuji vám moc. V Thajsku je jedna zajímavá věc. V Thajsku se do chrámu chodí jen tehdy, když máte spoustu problémů a trápení.
Lidé říkali, že se strašně bojí přijít do chrámu, protože se předpokládá, že největší utrpení v životě jsou obvykle vztahy. Takže když thajské ženy šly do chrámu, říkali, že se bojí, protože jejich známí si řeknou, zase jde do chrámu, určitě má nějaký problém. Její manžel určitě spí s někým jiným. Znáte to, jak se šíří drby. Proto ty ženy do chrámu nerady chodily, jelikož ve vesnici by se povídalo, že manžel zahýbá. Ale někdo z vás tu je právě proto, ale to je skvělé. Takže namísto, abychom se na minulost zlobili, s upřímností ji přijmeme a nebudeme si ji sebou tahat. Necháme tu bolest odejít, skončíme s tím. Ano, stalo se to. Tu bolest, ten hněv, touhu po spravedlnosti nebo po pomstě, touhu někoho potrestat, to vše pustíme k vodě. Touhu potrestat Usámu, touhu potrestat kohokoliv, kdo vám způsobil bolest nebo problémy, touhu se někomu pomstít a poslat jej do vězení. Potrestejme toho, kdo napáchal na světě tolik špatných věcí. A bohužel, kdykoliv to čtu v novinách, tuhle myšlenku, lidé prohlašují před věznicemi, správně, spravedlnosti bylo učiněno zadost, dostal 20, 30 let, nebo měl dostat víc. Říkají, vždyť on vyjde za 10 let ven a bude žít, ale já, moje dcera, můj syn, kterého zabili, ti už se nikdy nevrátí. Jsou pryč, to je nespravedlivé. Ale prosím vás, proč žijeme ve společnosti, která je tak krutá, která chce trestat? Vždyť se tím nic nevyřeší. Vzpomínám si na jeden dokument. Souvisí s jednou studií, která byla provedena. Byla to moc krásná a poučná studie o tom, jak jsou tresty hluboce zakořeněny v některých společnostech. A o psychologicky mnohem vyspělejší reakci jiných společností. Jako příklad posloužila strašlivá událost, která se stala na severu Anglie před mnoha lety. Stále si vzpomínám na jednoho z pachatelů. Jamie Bulger byl malý, 6- nebo 7letý kluk, kterého unesli jiné děti v nákupním centru na severu Anglie. Mučili ho a pak zabili. Udělali to 2 děti ve věku asi 9 nebo 10 let. Samozřejmě z toho byla ve Velké Británii velká mediální kauza. Obě děti byly nakonec poslány do vězení. Ti chlapci byli mladí, takže když dosáhli dospělosti, trest jim skončil. Museli být propuštěni. V médiích se psalo, takové lidi by nikdy neměli propustit. To, co udělali, je strašné. Bylo v tom tolik zloby a pomsty, zejména ze strany rodiny toho malého zavražděného dítěte. Oproti tomu myslím, že zhruba ve stejném roce, možná během 18 měsíců, došlo k velmi podobnému činu v Norsku v okolí města Trondheim. Tam několik dětí odvedlo mladou dívku ve sněhu do polí a brutálně ji zabili. Okolnosti toho činu byly velmi podobné. 2 starší děti vzali mladší dítě a zavraždili ho. Ale reakce byla zcela odlišná. Musím říct, že norská reakce byla mnohem blíž k buddhismu. Druhý den poté, co dopadli pachatele, ty vrahy, druhý den seděli oba vrazi ve školní lavici za účasti psychologů a sociálních pracovníků. Rodina zavražděné dívky na pomstu ani nepomyslela. Uvědomovali si, že ty 2 děti, které to spáchaly, byly malé děti, že jejich nervová soustava není natolik způsobilá, jako kdyby byli dospělí. V podstatě nedokázali posoudit to, co dělají, na rozdíl od dospělého člověka, kterému je 21 nebo 25. Takže ani rodina té zavražděné dívky nechtěla, aby šli vrazi do vězení. Nechtěli oko za oko, zub za zub.
Ty děti naopak potřebovaly obrovskou psychologickou pomoc. Po mnoha letech, když rodiče Jamieho Bulgera stále prožívali velkou bolest, rodiče té norské dívky žili dál svůj klidný život, neutrápení ze své minulosti. Trváme-li na potrestání, cítíme-li hněv, obvinujeme, pokud se toho odmítáme vzdát, protože chceme spravedlnost, nikdy nebudeme mít svobodu. Tato případová studie byla úžasná, protože tyto dva případy se odehrály přibližně ve stejnou dobu. Byly si dost podobné, ale rozdílná reakce velmi jasně ukázala, jak bychom se měli správně vypořádat s bolestnou minulostí. Toužíte-li po trestu, cítíte-li vinu, pokud se zlobíte, pokud chcete ublížit někomu, kdo vám ublížil, nebo se chcete sami potrestat za to, co jste udělali, vaše složitá minulost s prožitou bolestí vám nikdy v životě nedopřeje svobodu. Nebudete mít šanci. Tohle pro Boha řekl Buddha už před 25 nebo 26 stoletími. Jiná náboženství kárají. Bůh trestá ty zlé lidi. Víte co? V buddhismu slovo zlo ani nemáme. Hloupost to ano, ale ne zlo. Vidíte, jaký je v tom rozdíl? Hloupost se dá léčit, za to zlo je třeba upálit na hranici. Tak to se to dělalo. Ale na hloupost máme poradenství, soucit, učení, vývoj, tak to překonáme hloupost. Rehabilitací. To věci vysvětluje zcela jinak. A také nabízí zcela jinou cestu, jak se vymanit z bolestné minulosti. Samozřejmě i mnozí z vás sem přišli proto, že jste v minulosti zažili nějaké utrpení. Odpusťte si, mějte se rádi, pečujte o sebe a dělejte to stejně vůči sobě i druhým lidem. Pak dokážete trápení a minulost pustit z hlavy. Tak to ji opustíte, necháte odeznít. Bez ohledu na to, co jste v minulosti udělali nebo co se vám stalo, přiznejte to a odpusťte. Nikoho netrestejte, tím se učíme, rosteme. Zrovna mě napadlo, když jsem před chvílí meditoval a přemýšlel o této přednášce, ve své minulosti někdy vnímáme napětí nebo stísněnost, podobně jako v těle na začátku meditace. Cítíme napětí nebo stuhlost. A já vás učím, jak své tělo uvolnit. Pomalu a postupně zaměřit pozornost a být laskavý. Všímavost a soucit s každou částí těla, vnímat přítomnost a být laskavý. Jste-li v přítomném okamžiku, jste-li laskaví, všechno se uvolní. Budete cítit nádhernou lehkost a svobodu a dnes jsem vám řekl, abyste totéž udělali se svou minulostí. Uvědomte si ji, zaměřte na ní svou pozornost a mějte s ní soucit, buďte k ní laskaví. Zjistíte, že třeba emocionální pocit tísně nebo napětí, který můžete někdy pociťovat v těle jako bolest nebo tlak, tato emocionální stísněnost, napětí, stres v emočním těle vycházející z minulosti se uvolní a zmírní. Tato velká koule bolesti a trápení z vaší minulosti se rozloží. Uvolníte se. Nenapadá mě lepší slovo než uvolnění minulosti, jako když uvolníte své tělo, když se uvolníte v přítomném okamžiku. Jakmile se uvolníte, cítíte ohromnou pohodu. Podívejte se na mě, zase mi spadlo roucho. Vidíte, jak jsem uvolněný. No, vzpomínám si, že jsem byl jednou přednášet v Crawley. Myslím, že je to námořní nebo jachtařský klub s malou restaurací. Moc rád chodím na přednášky na různá místa, kde jsem ještě nebyl. To je jedna ze zajímavých věcí mnišského života. Člověk se dostane na nejrůznější místa. Přednášel jsem pro skupinku manažerů, vedoucích pracovníků z Perthu, kteří se tam v klubu jednou za měsíc scházeli, dali si večeři, víno a všechno možné. Nic mi naštěstí nedali, protože to stejně nemůžu jíst ani pít. Po přednášce o buddhismu a o tom, jaký mají buddhisté přístup k životu, za mnou přišla nějaká manažerka a řekla mi: dobře jsem vás poslouchala a je moc zajímavé, co říkáte, ale co mě nejvíce zaujalo je, že jsem si všimla, že máte uvolněné roucho, jak vám pořád padá. A pak řekla, já to beru jako symbol buddhismu. Vyprávěla mi, že byla vychovaná v katolickém klášteře, kde všechno bylo striktní a nikomu nic nepadalo.
Všechno bylo přísné, upjaté. Nebyla tam žádná svoboda, žádná pohoda, žádné uvolnění. Když někdo udělal něco špatně, třeba když někomu něco upadlo, to se nesmí, to je špatně. A pak uviděla mě v tomhle volném hábitu, jak mi neustále padá, a to je buddhismus. Máme rádi lehkost, pohodu. A když nám něco spadne, tak se poučíme, přijmeme to a prostě to zase zvedneme. Hotovo. V čem je problém? Ale pokud si budete vyčítat, že jsem mnichem už 36 let a pořád neumím během přednášky udržet roucho, jsem beznadějný, opravdu beznadějný. Tohle by asi řekly ty jeptišky. Udělali jste někdy chybu? Udělali jste něco špatně? Cítili jste se kvůli tomu provinile? Skrývali jste to a cítili jste se hrozně? Udělal jsem hroznou věc. Proč se mi to stalo? Toto není buddhismus. Dejte tomu volnost a svobodu. Nechte, ať si věci pokazí. Poučte se. Napravte to a jděte dál. Je to velmi jednoduché a krásné učení a právě to Buddha hlásal před mnoha a mnoha lety. Chtěl jsem tu citovat pár súter, protože lidé někdy nabývají dojmu, že si Ajahn Brahm vymýšlí, že to nemá nic společného s tím, co učil Buddha, ale skutečně má. Je to v podstatě to, co Buddha učil, ale já v pátek večer nemluvím v sanskrtu nebo pálí. Mluvím anglicky a podávám tyto nauky v moderním kontextu. Nazývá se to Bhaddekharata Sutta v Majjhima Nikaya. Tím ukazuji, že vím, o čem mluvím, pro případ, že by tu byl někdo, kdo o tom pochybuje. Říká se tam, nechte minulost minulostí, neutíkejte do budoucnosti, buďte laskaví v přítomnosti. To bylo před 2600 lety ve staré Indii. Buddha o těchto věcech mluvil a říkal lidem, aby minulost nechali prostě být. Jak to ale nechat být? Pomocí laskavosti. Ve Vinaji, v pravidlech mnišského života se píše, že uděláme-li chybu, porušíme-li pravidla, co máme dělat? Chybu přiznat, uznat ji, odpustit a netrestat se. Z chyby se poučit, abyste ji už neudělali, nebo alespoň ji dělali méně často. Takto jsme se cvičili i my, jako v dobách Buddhy před 26 stoletími. To je obdivuhodné, protože to funguje. Vytváří to nádherné společenství lidí, kteří mohou dělat chyby. Nebojíme se chybu udělat, protože nám nehrozí žádný trest. Bojíte se udělat chybu a přiznat ji? Bojíte se, že vám spadne roucho, jestli mi rozumíte? Samozřejmě, když se bojíte udělat chybu, je ve vás velké napětí a tíseň, takže děláte více chyb. Ale když se uvolníte, vnímáte krásně uvolněné tělo, uvolněnou mysl, uvolní se břímě minulosti a vlastně se uvolní i břemeno budoucnosti. Máte obavy z budoucnosti? Bojíte se, co by se vám mohlo stát? Máte strach z výsledků biopsie, který přijde v pondělí? Z toho, že příští týden přijde k vyúčtování nebo výpis z kreditní karty? Pane bože, já tak utrácím, co budu dělat? Jste z budoucnosti v napětí? Máte takový ten pocit napětí někde kolem vás? Pokud ano, pak máte velký problém. Uvolněte se, otevřete se, buďte laskaví, mějte soucit. Vždycky se dá něco dělat. I kdybyste zbankrotovali. Podívejte. Jste-li muž, můžete se stát mnichem. Jste-li žena, můžete se stát mniškou. Vždycky vám dáme najíst. A později, po mnoha letech strávených v klášteře, se ohlédnete zpět a řeknete si, to byl ten den, kdy jsem byl bez vindry, když mi banka sebrala dům a já neměl kde složit hlavu. Bez práce a bez šatů a Ajahn Brahm mě vzal k sobě do kláštera a já se stal mnichem. Tehdy jsem si myslel, že je to špatné, ale teď vím, že to bylo dobré. Dobré nebo špatné? Kdo ví? Tímto způsobem je třeba se dívat na svou budoucnost. Kolikrát se vám stalo, že jste se dozvěděli špatnou zprávu, nebo se vám stalo něco opravdu špatného a v tu chvíli jste si říkali, tohle je konec světa, to je hrozné, jak se z toho dostanu? Zažili jste ve svém životě těžké chvíle a mysleli jste si, že z toho není úniku. Ale teď jste tady a vzpomínáte na ty časy. Tehdy jste si mysleli, že je to zlé, dokud... A to je ten problém.
Je to jen o tom, jak věci posuzujete. Vidíte-li jen ty negativní stránky života. Takže až se vám příště něco přihodí, řekněte si, dobré nebo špatné, kdo ví? To je skvělá životní filozofie. To znamená, že se nikdy nebudete zlobit, nikdy se nebudete bát, nikdy se nebudete trápit minulostí. Ať se vám v budoucnu stane cokoliv, řeknete si, dobré nebo špatné, kdo ví. Ať se vám teď děje cokoliv, dobré nebo špatné, kdo ví. Je to nádherný postoj, protože otevírá pozitivní cestu, naději. Pokaždé, kdy jste ve sračkách, roste z vás krásný lotos. Je jen otázkou času, kdy se prodere na povrch, uvidí hřejivé slunce a rozdá vám i druhým lidem spoustu radosti. To je ten smysl. Dobré nebo špatné, kdo ví. Je to příležitost, aby ve vašem životě mohly vyrůst nádherné lotosy z hnoje, ze zklamání a bolesti. Jednou z nejlepších věcí na spiritualitě a znamením, že jde o skutečně pravou duchovní nauku a je mi upřímně jedno, jestli se nazývá buddhismus, křesťanství, islám nebo nějak jinak. Opravdová spiritualita by měla být poměřována tím, jak umí odpouštět. Jak moc nabádá lidi, aby druhým odpustili a udělali za minulostí tlustou čáru. Kdysi jsem dostal v Singapuru takový dotaz, kolikrát bychom měli odpustit. Odpověděl jsem, pokaždé ještě jednou. Což znamená vždycky. Je to nádherná věc. Někteří z nás pochopitelně umí druhým lidem odpustit. Někdy si ale říkáte, že určité věci, které někdo spáchal, si prominutí nezaslouží. Ale co je opakem odpuštění? Revanš. Existují jen tyto dvě možnosti. Buď odpustíte, nebo toužíte po odplatě. Chcete někomu ublížit, dát mu lekci, nechat ho pykat. Větu, kolikrát bychom měli odpustit, pokaždé ještě jednou, si lidé dali jako citát do kalendáře. Žádali mě o další citáty. Avšak citát, který se nikdy do kalendáře nedostal, a já nechápu proč, jelikož je to jeden z mých nejlepších citátů a mám jej velmi rád, zní takto. Není třeba se mstít, protože karma ty bastardy stejně dostane. Because karma will get the bastards anyway. Nevím, proč se to někomu nelíbí. To slovo sedí a všichni ho doma používáme. Díky tomu si to také lidé zapamatují. Tak proč usilovat o pomstu? Touha po pomstě nikomu nepomůže a ve skutečnosti vás připraví o vaše štěstí. Chcete-li se pomstít někomu, kdo vám ublížil, kdo vás zranil, nikdy nenajdete svůj vlastní vnitřní klid. Ale krásné na tom je, že odpustit můžete. Máte možnost odpustit, budete za to chváleni a také díky tomu sami porostete. Toto nádhernou věc bychom měli podporovat. To je pravá duchovní cesta. Čím více dokážete odpustit, tím bohatší budete a lidé si vás budou více vážit. Čím budete hodnotnější, čím budete respektovanější, tím více dokážete odpustit. Všichni víme, že odpuštění je jedna z nejkrásnějších věcí. Existuje spousta příkladů, kdy lidé dokázali odpustit. Sám jsem už mnoho takových příběhů vyprávěl. Možná i vy znáte krásné příběhy o odpuštění. Za všechny alespoň jeden. Určitě jste tento příběh už slyšeli, před 2 týdny jsem jej vyprávěl. Je to příběh o komisi pro pravdu a usmíření v Jihoafrické republice. Po zrušení apartheidu, kdy se prezidentem stal Nelson Mandela, místo toho, aby se mstil, aby trestal lidi, kteří předtím trestali jeho, on a Desmond Tutu založili komisi pravdy a usmíření. Byl to vynikající způsob, jak se vypořádat s minulostí. Díky této komisi každý, kdo se dopustil jednání, které by bylo považováno za zločin, mohl předstoupit před komisi a popravdě veřejně přiznat vše, co spáchal. Pokud veškeré své špatné činy čestně přiznal, dostal amnestii. Musel se čestně doznat a bylo mu odpuštěno. Přesně tohle jsem se naučil před mnoha lety z buddhismu. Aby si to lidé lépe zapamatovali, nazval jsem to pravidlem 3P. Mnozí z vás to už znáte. Přiznat, prominout,
poučit se. Přiznat, prominout a poučit se. Stačí udělat tohle. To je základní buddhistická nauka. Říkám tomu pravidlo 3P, protože se to lépe pamatuje. Přiznat, prominout, poučit se. Přesně to udělali v Komisi pravdy a usmíření. Lidé veřejně přiznali, co spáchali, amnestie jejich skutek prominula a každý si z toho mohl vzít ponaučení. Jeden z nejsilnějších okamžiků, který se stal před Komisí pravdy a usmíření, většina byla silná, ale tento byl typický, kdy jihoafrický policista líčil, jak mučil a zabil černošského aktivistu z Afrického národního kongresu. Popisoval tu situaci v přítomnosti vdovy po zavražděném. Představte si tu scénu. Byla to žena, jejíž muž zmizel nejspíš uprostřed noci a ona si mohla pouze domýšlet, co se asi stalo, ale skutečnou pravdu neznala. Teď před ní stál muž, který do detailu doznal, jak umučil a zabil jejího manžela. Otce jejich dětí, kterého milovala. Pokud si dobře vzpomínám, tento policista, tento běloch, se očividně chvěl a třásl, když do detailu popisoval, co se stalo, tváří v tvář manželce muže, kterého zabil. Po skončení výpovědi se ten chlap celý třásl. Žena se zvedla ze židle a vyrazila směrem k němu. Stráž jí měla zastavit, ale stáli jako skoprnělí. Žena přišla k chlapovi, který zabil jejího manžela, rozpřáhla své velké ruce, objala ho a řekla, já vám odpouštím. Nejen oni dva, ale nejspíš celý sál plakal. Tohle jsou nádherné činy. Chcete-li vědět, co je náboženství nebo čím by mělo být, je to právě tento moment. Černošská žena, běložský muž ve vzájemném obětí. Vrah a jeho oběť. Žena zavražděného muže, která mu říká, odpouštím vám. To je nádherné. Jak moc se mohou lidé posunout vpřed a stát se lepšími lidmi. Poučí-li se z tak hrozného činu. Už jej nikdy nebudou opakovat. A nejen, že nebudou opakovat takové skutky, naučí se opravdovému soucitu, opravdové moudrosti a nejlepšímu způsobu, jak pokročit vpřed. Tento příklad mě dojímá a tak se snažím pohnout i vás. Dokáže-li odpustit žena vrahovi svého muže, kterého tak milovala, co pak nedokážete odpustit mnohem menší hříchy? Vidíte, že to jde. A jak je to nádherné. Proč by to nešlo? Pojďme to udělat. Protože dokážeme-li takto krásně odpustit, dokážeme se odpoutat od minulosti. Celá záležitost se tím uzavírá. Jen si představte, kolik přemýšlení, kolik práce, kolik starostí, plánování a třeštění hlavy, kolik prostoru v hlavě a ve vašem životě zabere přemýšlení a touha po pomstě. Ale jakmile si řeknete odpouštím, celé té věci se zbavíte a už se tím nemusíte zabývat. Můžete se doslova oprostit od všech hrůz minulosti, které vás jen požírají a způsobují rakovinu a jiné nemoci. Osvobodíte se. Můžete se posunout dál a být v míru se svým životem, poněvadž jste se svou minulostí smířili. Další příběh je o dvou australských veteránech, kteří se potkali po letech na srazu. Prožili spolu druhou světovou válku, když padl Singapur a oni byli umístěni do tábora jako váleční zajatci. Potkají se po letech a jeden druhému povídá, už si odpustil Japoncům to, co nám a kámošům provedli? Ne, nikdy, jak bych jim mohl odpustit, řekl druhý voják. A co ty? Přítel odvětil, já jim odpustil už dávno.
Ale ty, kámo, jsi pořád ještě zavřený v tom táboře. Tu historku mám moc rád, protože dokud neodpustíte, dokud ten voják svým strážcům a vojákům neodpustil všechno, co jemu a jeho kamarádům provedli v zajateckém táboře v Changi, na železnici smrti v Thajsku, na hranicích s Barmou, dokud jim neodpustil, je stále mučen. Je stále v táboře. Nemůže být šťastný. Jeho kamarád už odpustil a je svobodný. Proto pokud jde o vaše štěstí, nemusíte být v zajetí toho, co vám někdo provedl. Nemusíte se uzavírat, zůstávat ve vězení, v celé kvůli zločinům, které na vás byly v minulosti spáchány. Nemusíte se dokonce ani trápit tím, co špatného jste sami spáchali. Nemluvím o porušení zákona, ale o tom, pokud jste někomu ublížili nebo ho zranili. Spousta lidí si pořád něco vyčítá. Už jsem vám řekl, co jsem si vyčítal já. To, jak jsem pouštěl nahlas desky Jimiho Hendrixe, zatímco můj otec chtěl poslouchat svého Sinatru. Nebyl jsem moc dobrý syn. Nebo jak jsem v mládí prodával encyklopedie a nutil je lidem, přestože to byl hrozný brak. Nevím, jak si to někdo mohl koupit, ale já je k tomu přiměl. Všechny hrozné věci, které jsem provedl, když jsem byl malý, jak jsem to mohl udělat? Je snadné si vyčítat i ty nejmenší prohřešky. Ale proč? Proč to nemůžeme jednoduše hodit za hlavu, poučit se a posunout se vpřed? Dokud to neuděláme, nikdy nebudeme svobodní a šťastní. Tohle není malá věc. Pokud totiž nejsme svobodní, nemůžeme být doopravdy čestní ani dobří. Své činy zpět vzít nemůžeme. Minulost nelze změnit. Co ale změnit můžeme, je náš postoj v přítomnosti. Zjistil jsem, že klíčem k nalezení svobody a štěstí je změnit přístup. Nalézt štěstí a svobodu ve světě, jaký je, spíše než se snažit nejprve svět změnit a teprve pak hledat své štěstí, svobodu a mír někde v budoucnosti. To není jen nějaká výmluva. Lidé totiž někdy říkají, když nic neuděláme, bude více zneužívání, více podvádění, více hloupých vlád, více válek, více zneužitých dětí, více zločinů. Ale z psychologie vím, že čím více budeme obviňovat, čím více budeme trestat, čím více se budeme mstít, celý problém bude jen a jen horší. Čím více lidí zavřeme do vězení, tím více zločinců tu v budoucnu budeme mít. Čím více budeme trestat, tím více poroste odpor a hněv. Čím rychleji dokážeme odpustit, tím rychleji může přijít náprava. Nejen pro oběti, ale i pro ty, kteří ty hrozné věci spáchali. Ta bolest, kterou cítíme, je jako vězení. Avšak je to vězení, jehož dveře jsou pořád otevřeny. Jsou otevřeny stále, to jen my občas nevíme, jak jimi projít. Někdy si myslíme, že jimi projít nemáme. Proto vám zde říkám, jděte, buďte volní, udělejte tlustou čáru. V životě existuje štěstí. V životě existuje svoboda, existuje odpuštění a usmíření. Existuje to. Je to láska, která dokáže osvobodit sebe i ostatní a zavřít za minulostí dveře. Tato svoboda, tato láska není únikem před realitou, je jádrem pozitivního řešení. Osvoboďte sebe a ukažte ostatním cestu ke svobodě. Pokud jde o životní bolest a její příčiny, jak jsem dnes slyšel od zástupce komisaře, asi 80 až 90% lidí, kteří jsou ve vězení v západní Austrálii, byli dříve sami obětí dětského zneužívání.
A poněvadž nedokázali odpustit, nedokázali své zneužívání vymazat z mysli, nedokázali najít svobodu a jsou teď ve vězení, jelikož sami pak ublížili druhým. Takže jak se můžeme posunout vpřed? Myslím, že jsem vám to ukázal. Mít odvahu podívat se na věci jiným způsobem, osvobodit se. Není nutno se utápět v žalu. Nemusíte si hýčkat utrpení. Můžete vyjít ven, kdykoliv budete chtít. Tomu se říká svoboda, cesta ke štěstí. Vzpomínám si, že jsem minulou středu mluvil o události, kterou bych měl zmínit. Kdo jste ve stejném věku jako já nebo starší, si možná pamatujete válku ve Vietnamu. Během této války došlo ke krutému činu zvanému jako masakr v My Lai. Velká skupina amerických vojáků byla vyslána do jedné vietnamské vesnice a dostali rozkaz všechny povraždit, muže, ženy i děti. Bylo jich asi 66 nebo 67 vojáků, nevím přesně. Pozůstalí po tom masakru pozvali o 30 let později bývalé vojáky, kteří ještě byli naživu na návštěvu své vesnice. Pozvali vojáky, kteří zabili nevinné lidi. Jejich rodiče, sestry, tety, strýce nebo prarodiče. Těch pár Vietnamců, co přežilo, se časem dalo dohromady, vdali se, měli děti a později pozvali do své vesnice vojáky, kteří tento hrozný masakr spáchali, aby došlo k usmíření. Byl o tom natočen dokument a bylo nádherné vidět americké vojáky, jak jsou překvapeni pohostinností a obrovskou péčí, s jakou je lidé z vesnice přijali. Přitom to byli vojáci, kteří spáchali vraždy mnoha jejich příbuzných, přátel a milovaných blízkých. Bylo velmi dojemné vidět takový projev odpuštění a usmíření. Všichni američtí vojáci pochopitelně plakali. Nemohli uvěřit tomu, že je lidé z vesnice pozvou a starají se o ně tak, jako by to byli jejich nejbližší příbuzní. Nabídnou jim nejlepší ubytování, nejlepší jídlo. Takové příklady by se měly všude po světě propagovat. Každý by je měl vidět, nejlépe už ve škole. Proto, aby nikdo nikdy neodmítl odpustit druhému, bude-li o to požádán. Možná je to tím, že jsem buddhistický mnich a vždycky mě vedli k tomu, abych si odpuštění nesmírně vážil. Bez ohledu na to, co někdo provede, požádá-li mě o odpuštění, vždycky mu odpustím. Odpuštění si vážím mnohem více než trestu, mnohem více než obviňování, mnohem víc než snahy zjistit, kdo byl v právu a kdo nikoli. Odpuštění je svaté. Patří to k lásce, patří to ke kráse a dělá svět nádherným místem plným harmonie. Dokud lidé nebudou umět navzájem si odpouštět, stále to budou války a konflikty, hádky a rozchody, málo lásky. Bylo by báječné, kdyby se lidé uměli usmířit, odpustit si a pohřbít to. To je důvod, proč já osobně nemám rád komise pro válečné zločiny, i když chápu, že je to kontroverzní. Myslím, že bychom to měli pohřbít. Prosím, odpusťte jeden druhému. Odložme to stranou. Buďme zase přáteli v míru. Ať už vám druhá strana provedla cokoliv, čím déle to budeme v sobě nosit, tím více bude v budoucnu konfliktů.